Tak a řekni nějakou pěknou básničku. Hani. Tak mi aspoň zaspívej. Hani, zaspívej. Pa. A nelípej se v nose. Hani, nelípej se v nose. Takže bych řekla, zalípej se tam ještě víc. Hele, Hani, koukni, já chápu, že máš rýmu, ale na to je kapesník. Verušo, šup, to se nedělá. Ještě radši něco zaspívej, jo? Ven ten prst toho nosa. Ven ten prst toho nosa. Ty. Ještě zaspívej. A řekni. Ahoj. No řekni. Řekni ahoj. Ahoj. To bylo hezký ahoj. A řekni mami. Hani, a řekni mami. Řekni mami. Řekni mami, Hani. Hani. To umíš? Řekni mami. Řekni mami. Řekni mami. Co to je za veverčácký ksichtík? Myšička. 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 Hani. Hani, řekni myšičko. Řekni básničku. Myšičko. Co pak takhle dělá myšička? Jak dělá auto, Hani? Brr, no a řekni auto.